pokoj a dobro. Zase něco od krále Davida. Král David měl jeden takový zážitek, ve kterém vlastně velmi obstál a nevím, nevím, jak bychom v podobném zážitku obstáli my. Představte si, že on jako král a tatínek má syna Absolona a ten se na starý kolena postaví proti němu co může být pro rodiče horší, fiasko, neúspěch, zklamání, pocit selhání, když jeho vlastní dítě se nakonec postaví proti němu. Takže ho dokonce chce zabít. Že ho nenávidí, chce ho zabít, chce ho vyhnat z jeho, z jeho vlastně paláce a, a, obsadit to tam. To je vlastně selhání výchovy, to je selhání lásky. A přitom právě Davido miloval. Víme, že když to absolutně pak zabili, tak tak on plakal. Místo, aby říkal, tak jsem se zachránil, tak to dobře dopadlo, tak nakonec mě nepřemohl ten můj syn, tak, tak on říká, synu Absolone, můj synu Absolone, Absolone, můj synu a pláče. On ho opravdu osobně něžně miloval. A právě proto to muselo být hrozný zklamání, když tenhle jeho synek, milovaný, se postaví proti němu pro rodiče strašná potupa, prohra, spochybnění všeho. Prostě, jak se říká, konec dobrý, všechno dobré, tak konec špatný, všechno špatné. Prostě, jo, a do toho on musí, to není to jenom věc osobní, ale i veřejná. Takže on jako král, kterému Bůh žehnal 40 let, jo, přes všechny peripety taky dělal svý chyby, hříchy, ale celkově mu pán opravdu žehnal. To bylo období velikého požehnání, rozmachu a všeho. A tento král na závěr své kariéry e, profesní zažívá totální prohru. Fiasko, prostě vyhnání, potupu, prostě a ještě vlastním synem. Jo? Takže i tohle, to, jakože tento mužské jako zklamání s sebou, selhání, že se mu rozsype všechno, co budoval vlastně. Jo další taková náročná věc, jo. A je to spojené. A teďka odchází potupně vyháněn e, z Jeruzaléma. A do toho tam na něho ten chlapík křičí a říká, a ty krveží z krve, znivče, ty tady prostě dostalo se ti, co, co ti patří, ty tady chtěl prostě Saulův dům, si tady zlikvidoval a vidíš to, a teď Tomáš máš od svého syna, dobře ti tak, buď proklet a prostě nadává mu tam, jo je potupa i veřejná prostě. A dotýká se toho citlivého místa, jo, kdy on přece nechtěl Saula zabít v té jeskyně, mohl ho ušetřit a neudělal to. A on mu právě to i týká, že je krve věc. <těk> tak. Možná i vám se někdy stalo, že jste byli takové zkoušce vystavení. Že se vám profesně zhroutilo všechno, co jste budovali. Celoživotní firma na závěr se rozpadne, nebo vám někdo ukradne, nebo něco nebo že vaše dítě se postaví proti vám a, a prostě po, poníží vás, potupí vás, je proti vám, okrade vás třeba. To jsou strašné věci a rodiče, kteří to zažili, vědí, jak je to hrozný. A teď, to je dohromady a ještě vás takhle veřejně tam někdo tupí. A co udělá David? Oni mu ty zbrojně, které jdou kolem něho, říkají, že vlastně, tě to zabijeme a je to prostě, co se nemůže dovolit tohle. A moh mohl říct, odstraňte ho, bylo by po ně. A on to neudělá. A on řekne, jestli mohu, hospodin řekl zlořeči, zlořeč mi, tak ať mi zlořečí prostě. Snad Bůh, snad hospodin zahledne na potupu dnešního dne a požehná mi. Tohle je neskutečná pokora od krále, který prostě vládnul, byl zvyklý rozkazovat, tady, a teď je potupovaný, zesměšňovaný, osobně zklamaný, a on řekne, a ještě navíc si by si mohl říkat, ty bože, ty jsi mě opustil, to všechno ty jsi dopustil. Jo. A on ne, on řekne, snad hospodin zahlédne na potupu dnešního dne, nechte ho, jestli, jestli mi Bůh, mu Bůh přikázal, ať mi zlořečí, chci to přijmout. A jde dál a nechá na sebe kydat vnůj. To je, to je pokora, to je důvěra, to je postoj před hospodinem. A co my děláme, když nám se takhle něco zhroutí, když nám se dostane nějakého hořkého sousta v životě, když nám po mnoha letech požehnání eh, najednou se něco sesype. Jo? Že najednou my si myslíme, že už v tom Bohu za těch desítky let jsme nějak tak zakotvený, že jo? a najednou se nám to taky nějak vymkne. Sesype teď třeba vím o jednom mým příteli knězi, kterého mám rád a vážím si ho, eh, který najednou na starý kolena odchází z kněžství a Prostě člověk si říká, to nechápu, že jo? jo. A pro něho to musí být strašně těžké, jo, protože vím, jak je dobrý člověk, jo. A nebo znám, prostě to není potřeba říkat, ale znám prostě víc lidí, kterým se toto stalo, anebo děje. Že prostě vlastně jako po mnoha letech požehnání a třeba fakt životu s Bohem se něco jako sesype. Najednou, no ono, stačí v podstatě i nemoc, jo. Ale tam není ani to, ale tam není to potupení. Tam není to, to, to selání Jako, jo? Ale on, a jestli dokážeme teda my sklonit hlavu a říct, pane, hospodin dal, hospodin vzal, buď jméno páně pochváleno. A jestli to vypadá jako mé selání, moje programuje, nic nesuďme předčasně, než přijde pán. On vynese na světlo věci, které jsou dosud ukryty v temnotách. Takže ani sám sebe nemám v tom takhle jako posuzovat, protože pán vidí do srdce. Takže i když ten můj životní příběh, jako příběh mnoha proroků, třeba nebo králu, byl takový neobvyklý i s tím koncem, to ještě neznamená, že toto je konec. Konec je poslední soud a poslední soud může naopak pro něho být důležité, proto ten moment rozhodnutí, třeba ta prohra na závěr, aby člověk byl pokorný, aby člověk třeba přijal v pokoře milosedenství Boží, aby třeba uznal některé věci. Takže i když pán dopustí někdy takové jako kolapsy a fiaska ke konci života třeba, to ještě neznamená, že to je konec špatný a všechno špatně. Naopak to může jít příprava na dobrý konec, na to, aby ten konec byl lepší. Takže zkusme, když se nám stane takhle něco podobného, zkusme se poučit od krále Davida a ne, neházejme flintu do žita, nezlořečme pánu bohu, ne, nezlobme se na celý svět, nebo nepodlehejme malomyslnosti, že, že teda je úplně všechno špatně. Prostě projdeme tím dál, že pokora projde úplně vším. Tak ahoj.